odpoledne všem, kteří jste se vsadili na sportku i dnes na Štědrý den. A už netrpělivě čekáte, jestli si rozbalíte svůj první vánoční dárek. Jsme tu totiž v netradičním čase a hlavně v netradiční den. Jedná se o historicky první mimořádné losování sportky v úterý. Myslím, že z toho by mohla vzniknout hezká tradice. Co říkáš, Tomáši? No já jsem určitě pro, protože losovat sportku na Štědrý den, to musí potěšit opravdu každého. A je jedno, jestli je úterý, čtvrtek anebo sobota. A kromě tradic máme pro vás i jedno překvapení. Mnozí určitě dobře víte, že poslední dvě páteční mimořádná losování byla spojena s garantovanou výhrou 1 milion korun. Dnes tomu bude trochu jinak, ale o tom až za chvíli. Jsme na pražském Štrosmajerově náměstí v Holešovicích, abychom společně s vámi nasáli tu krásnou vánoční atmosféru. Tak mi napadá, Tome, jak to máš ty s vánočními zvyky a tradicemi? No já už od rána držím půst, abych večer viděl prasátko. No a co ty? Já krájím jablíčka a také leju olovo občas. Tradice a zvyků je na Vánoce asi nejvíc z celého roku. A jeden zvyk vysloveně sedí právě na tuto chvíli. Který máš na mysli, Péťo? Na Štědrý den je zvykem nahlížet do budoucnosti. Někoho zajímá, jestli se v příštím roce vdá nebo ožení, jestli bude dobrá úroda, anebo jestli získá pohádkové bohatství. Já už vím. Já myslím, že kdo má dnes sazeno, má o budoucnost a pohádkové bohatství postaráno. O tom se za chvíli přesvědčíme. Vás sice ještě čeká práce s přípravou štědrovečerní večeře, ale věřím, že jsme alespoň trochu přispěli k té vánoční pohodě u vás doma. Pohádkově romantickou pohodu ale teď vyměníme za trochu napětí. Začneme totiž losovat. No a protože se Štědrý den neobejde bez dárků, máme pro vás jeden speciální. No já bych Tomáši řekla hned tři speciální dárky. Máš pravdu, my totiž kromě jiných výher rozdáme třem z vás 1 milion korun. To znamená, že na Štědrý den budeme mít minimálně 3 nové milionáře. Milionářem se může stát každý, kdo si vsadil plný tiket i se šancí. Teď už vám, dámy a pánové, milí sázející, přejeme krásný Štědrý den a hlavně užijte si ho se svými blízkými. A za chvíli se dozvíme, u koho z vás se bude doma nadělovat. Teď už první tah. Ano, pojďme se podívat, jaká čísla 24. prosince 2019 vylosujeme. Uznáme první číslo v prvním tahu. 44. 21. 15. Nechybí ani 31. 27. 40. Dodatkové číslo je 13. Pokud při vás štěstí nestálo v prvním tahu, doufám, že při vás bude stát právě teď. Spouštíme osudí druhého tahu. Celé dnešní losování samozřejmě kontroluje notář a připomenu, že v Superjackpotu hrajeme o 70 milionů 200 tisíc korun. Třicet čtyři, třicet pět, třicet tři, třicet devět, zatím vysoká čísla, 25, 46, dodatkové číslo 12. Vy, co jste si vsadili šanci, udělali jste dobře, protože i v ní se hraje o hodně peněz. Spouštím osudí právě teď. Jen sekundy nás dělí od chvíle, kdy zjistíme, jaké výhry dnes vyhrajete. Nejdříve se pojďme podívat na čísla v šanci. 308, 674. A jsou to Vánoce opravdu se vším všudy. Máme 4 nové milionáře, 3 díky vánoční prémii a 1 díky dnešní šanci. Velmi gratulujeme, těšíme se na vás už zítra a užijte si dnešní Štědrý večer.